Jinak to je super hra, jako fakt, jo, dobrý to je. Oh. Ale Milk. Kde jsi tam vzal? Já jsem to přeskočil, ty jsi to bloknul tu cestu, já jsem tím přeskočil. Zmáčkni H, co dělá? Ale zmáčkni ho, no, teďka jsem taky četl. Ti změní filtr, To nechceš. úplně na nic. Jak už dělá filtr z toho tronu. OK. Už víš jen ty linie, to je dobrý docela. Jo. Počkat, co? To A jsem jo, byl někdo já. zpomalil čas, se říká. Jo. Dík, to mě teďka zachránil. Jak to kámo! Jak? Ty kráso, Hej, tak tohle teďka ale dost není krásně fér, jsem prostě. byl. Bylo to hodně blízko, Jirko, hrál se dobře, neboj. Tak já jsem zase mrtvej, no. Ne, nejsem, Ne. ještě žiju. Ty máš jeden život. Dobrý jsi, Širko. Jo, yes. Do 30 nebo. Tady. Kámo, gamer. Neodcházej, tohle tvůj stream, ještě tady máš svůj stěnu. Svoji šichtu musíš dokončit. To ty bys nemohl hrát LOL.